Zdravím vás, Kentání. Poslední video, co bylo natočené do série, co se právě probírá o Dakaru, mě inspirovalo k takovým maličkosti. A to k tomu, abych natočil v podstatě během průběhu Dakaru, po etapách, tak nějak shrnutí té etapy a vyjádření se, nebo spíš informování o tom, jak se daří českým jezdcům. A to víc než jenom nějakým lehkým projetím toho seznamu českých jezdců. Takže jsem se vyhledal informace o druhé etapě, která aktuálně byla. A takovýhle to, já to nechci nazývat zpravodajství, ale prostě jakoby informace z Dakaru vám budu teďka přinášet v průběhu Dakaru. Půjdu se pokoušet pravidelně, když to půjde, budeme teďka zase začínat ty práce, takže ten čas bude zase menší, ale jakmile budu doma, tak prostě natočím další díly, aby jsme byli dál v obraze. A na mém kanále najdete průběžně aktualizované informace o letošním Dakaru 2020 v Saúdské Arábii. No a my pojďme na to. Jak tedy dopadla druhá etapa? Jezdec s kamionem Martin Macík se stal na čtvrtém místě nejlépe umístěným Čechem ve druhé etapě 42. ročníku rally Dakar 2020. Pondělní etapa z Vádže do Naumu měřila 393 km, z nich se rovných 367 jelo jako rychlostní zkouška. Naplnila se předpověď francouzských organizátorů, že budou velké problémy s navigací, protože na písečných pláních bude závodníky klamat jakoby spousta stop vedoucích různými směry. Jednalo se o první z 6 etap, kdy dostali účastníci roadbook těsně před startem do měřeného úseku. Původně těch etap mělo být míň, měly být snad jenom 4, pokud si to uvědomuju správně. Ale nakonec to teda podle informací, co jsem zjistil, vypadá, že se organizátoři rozhodli pro 6 etap prvních. Na úspěšný výkon z premiérové etapy navilázal v pondělí v kategorii kamionů Martin Macík s Ivekem. Na čtvrtém místě se dokázal vklínit mezi ruský Kamazy a vítězný běloruský Maz. Hned za Kamazama dokončil dokončil etapu jako 7. Aleš Loprajs, který bohužel měl opět neplánované zastávky, to se vynutil navigační systém, vynutilo si to přepínání vozidla do nouzového režimu a i senzor turbodmychadla. Navíc při té jízdě vlastně došlo k hledání dvou zásadních časových bodů, což způsobilo dost značné ztráty, byly to u obou bodů, jestli se nemýlím, 10-minutové ztráty. Na vyřešení problémů tedy tým mechaniků kolem Petra Pokory začal v bivaku hned intenzivně pracovat, protože další etapa se jede už dnes, startovala dnes opět v dopoledních hodinách a tým měl tedy co dělat. 3 defekty v první a stejný počet defektů ve druhé etapě potkal Martina Prokopa. Český jezdec si také stěžoval na problémy s navigací, kdy ten prach a stopy je svedly z cesty, když vlastně míjeli vozidlo Fernanda Alonza, který zrovna opravoval něco na svém autě, tak vlastně odbočili špatně a museli se potom vracet, takže opět ztratili nějaký čas kvůli špatný odbočce a vracení se na to záchytné místo. O 7 míst se v kategorii čtyřkolek vyšplhal Zdeněk Tůma. Ve druhé etapě skončil 8. a tím se posunul z 18. na 11. příčku. Problémy měl Tomáš Kuběna naopak, jenž ztratil v etapě přes 4 hodiny a z 6. pozice spadl na 19. Oba čestí zástupci v této kategorii si tak tím pádem na začátku vlastně soutěže, dá říct, prohodili takový ten šťastný den, nebo spíš smolný den, jak chcete, kdy vlastně včera měl mnohem lepší jízdu, nebo včera předevčírem v té první etapě měl mnohem lepší jízdu právě druhý jmenovaný Tomáš Kuběna. V kategorii motocyklů se potom počínalo všech 6 českých zástupců celkem dobře. Nejlíp se opět vedl Milan Engel na 24. místě.
Na začátku třetí desítky potom skončili Jan Brabec a Englův týmový kolega Martin Michek. Všichni tři jmenovaní se v průběžné klasifikaci drží kolem té třetí desítky. V úterý 7. ledna potom, tedy dnes, Rally Dakar pokračuje už třetí etapou se startem a cílem v Neomu. Trať bude měřit dohromady 489 km a ta samotná speciálka, to co se jede, má potom 404 km. No my si pojďme shrnout tedy, jak vlastně na tom jsou český jezdci po druhé etapě, jak ve druhé etapě, tak i v celkovém pořadí. V motocykle, kde tedy je 137 jezdců, je český pořadí následující. Milan Engel tedy na 25. místě po druhé etapě, nebo v druhé etapě, a celkově na 24. místě. Jan Brabec v druhé etapě skončil tedy na 32. místě a celkově je momentálně na místě 30. Martin Michek skončil v druhé etapě na 33. místě a tomu zajistilo 31. místo celkově po dvou etapách. Roman Krejčí skončil na 56. místě a tím pádem je stále na 54. místě celkově. Petr Vlček tentokrát skončil na místě 59. a díky tomu hájí 55. místo celkově. A nejsmolnějším jezdcem v kategorii motocyklů je Jan Veselý, který skončil 105. v této etapě a celkově drží tedy 115. místo. V kategorii čtyřkolek jede potom 22 jezdců celkově a Češi se vedou tímto stylem. Zdeněk Tůma skončil v druhé etapě tedy na 8. místě, jak už jsme řekli, a celkově drží místo 11. Tomáš Kubina ten měl bohužel teď smůlu, skončil až na 20. místě, dost ztratil a bohužel se propadl a celkově drží až místo 18. Ve vozidlech, kde je celkem 77 jezdců, nebo spíš potažmo vozidel, tak si Češi vedou následujícím stylem. Martin Prokop s Viktorem Chytkou získali v druhé etapě 14. místo a celkově tak jsou na místě 12. Miroslav Zapletal s Markem Sýkorou skončili v druhé etapě na místě 19. a celkově tak drží 18. místo. Boris Vaculík s Martinem Plechatým dojeli ve druhé etapě na místě 41. a celkově tak drží místo 30. A Tomáš Ouředníček s Davidem Skřípalem dojeli v této etapě na místě 48. a bohužel i toto místo celkově drží. V kategorii kamionů nám potom jede dohromady 40 vozidel a mezi nimi tedy 4 vozidla s českou posádkou nebo minimálně českým řidičem a ty si vedou po druhé etapě následovně. Martin Macík, František Tomášek a David Švanda dojeli na 4. místě, jak už jsme zmínili, a celkově tedy dále drží 5. místo. Aleš Loprajs, Petr Pokora a Khalid Alkendi dojeli na místě 7. a celkově i místo 7. drží. Martin Šoltis, David Schovánek a Tomáš Šikola ty dojeli v druhé etapě na místě 14. a celkově si tak po dvou etapách drží 9. místo. Robert Randísek, Geoffrey Talgott a Erik Gilbert, poslední česká nebo skoro česká posádka minimálně s českým řidičem v kategorii kamionů, dojela na místě 23. ve druhé etapě a celkově tak hájí 27. místo. V kategorii SSV, kde jede celkem 40 jezdců, nebo spíš 40 vozidel, se nakonec ukázalo, že i pan Josef Macháček opravdu závod jede. Bohužel v té první etapě měl velký problémy a hodně ztratil, což se samozřejmě podepsalo i na celkovém místě, který drží i po druhé etapě, který už se mu dařilo o něco lépe. Josef Macháček s Vlastimilem Tošenovským skončili v druhé etapě na 28. místě a celkově bohužel
stále drží to místo 40., ale pokud už nebudou mít další nějaký větší problémy, tak věřím tomu, že mají šanci na to ještě se vyšplat na nějaký hezčí místo a dotáhnout to někam dál. To bylo pro teď všechno. Třetí etapa odstartovala právě dnes a my se k ní vrátíme už zítra, kdy bude dojeta. Možná to video natočím ještě dneska, bude uveřejněný ještě dneska večer, to uvidíme. Ale jelikož někteří z těch borců dojíždějí hodně pozdě a tahle etapa je už dost dlouhá, vlastně je to jakoby zatím jedna z nejdelších etap, první měla něco přes 300, tahle ta druhá měla 367 a teď se pojede prvně 404 km, takže uvidíme, jak budu to dál sledovat, uvidím, jak ty výsledky budou končit a podle toho vznikne druhý video, buď ještě dneska večer, anebo zítra. Já doufám, že se vám tyhle ty videa budou líbit, tohleto informování o Dakaru, určitě jsou to videa spíš pro fanoušky Dakaru, nebo fanoušky prostě určitých těch našich jezdců a nemusí to být přímo díky závodům v Dakaru. Takže doufám, že se vám takovýhle přehled líbí, že to nemusíte třeba někde hledat sami, zjišťovat, co se stalo, proč to jel takhle a podobně, máte to tady v takovém přehledu, v takovém balíku, v takovém shrnutí prostě bych řekl. Myslím si, že na YouTube dost lidí umí hledat a prostě, jak říkám, snad se vám to bude líbit, pokud se vám to líbilo, zanechte like, budu rád za každý koment, který přidáte, za každou připomínku, anebo samozřejmě, pokud dáte odběr. Takže u dalšího videa se zatím zase mějte a smějte kentání. Čau čau.